Zdravíčko, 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 vítám vás ve hře Survival Chaos a je to tady, je to tady. Ještě jsem si nestihl ani vzít bonus a už jsem slyšel varovný signál. Každopádně, oh shit. Left prime, extra unit, au, vybral si přímo na mě extra unit. A to není dobrý, každopádně co pojedeme. Minule jsme jeli ty lava spawny přímo na mid. Minule nám to nějak nevyšlo. Co teď pojedeme? Upgrading, ne? Tady to jsme jeli minule, u tady těch Blood Elfů a vyhráli jsme s tím, ale já nebudu lama a zkusíme jet na mid, ty lava spawny a uvidíme, každopádně vidíte Heat Aura, Disable Aura, minus 10 armor 900, minus 10 armor dává ostatním jednotkám v okruhu. Bude to zajímavý, já myslím, že minule, když jsem to tady hrál s tuhle taktiku, tak jsem totálně dostal na budku, ale... A kde jsou ty jednotky? Proč nešly? Že bych to vybral plně jinam. Jo, to je... Oh my god! To se je úplně špatně, to je... Siege unit! Oh, holy shit! Tak to je až siege unit! Oh my god! Tak tohle je překvápko. Každopádně, teď to bude velmi zajímavý. Neboť, já chci jet na mid upgrade a pak jet upgrade nahoru nebo dolů. Okamžitě budu upgradeovat barakse, to bude moje nejdůležitější upgradeování only baraks a potřebuji se dostat na ty 2000. Takže pojedeme. Tak, a pak se uvidí. Bude to hodně zajímavý. To jsem na to teda velmi zvědavý. Velmi zvědavý jsem na to. Jak to roztrhám, jak mě to roztrhá. Tak, mohli bychom dát do útoku, nebo stojí to docela dost peněz. Zpravo nahoře, já nevím, jestli... Jak to tady vypadá? No, ještě to zvládá, nějak zvládáme. Upgrady nejedou. My už jdeme na mid a... Upgradeneme tady nahoru. Zatím teda nejedu klasické upgrady jako útok a tak. Ne, to jsem nechtěl, ale musel jsem. Aby mě aspoň netrefovali budovu, i když koukám, že jeden z těch stejně do ní střílí. Oh shit. Vylezte mé jednotky. Aspoň ovládám, ne, neovládám. Vypadá to, že žlutý to ovládá zatím. Koukám, nikdo nejde upgrade až na jednoho týpka. To zatím vypadá. Tak. To bude hodně zajímavý. Na mid samozřejmě, už má upgrade, tenhle týpek upgrade na dvojku. Nahoru pošleme týpek červený, možná na mě půjde ze zdola upgrade. To se uvidí. Teď jsem chtěl to upgradenout nahoru, ale nakonec to možná změním, upgradenu to dolů. Uvidíme. Tak schválně. Typoval bych to, že na mě, protože jsem upgradenul na mid, nebo na žlutýho, možná bude teda na toho úplně vlevo. Ale tak to bude, tak to upgradeneme na modrého. Myslím si, že bychom mohli dát aspoň jeden upgrade do armoru. Myslím, že tím nic se zkazíme. Samozřejmě bych chtěl zvýšit income, ale potřebuji se co nejrychleji dostat na level 4, ale nemůžu bez upgradeů, toho asi úplně nedosáhnu. Tím pádem bych nemusel jet teoreticky upgrade Arcane Sanctum, to bych mohl vynechat, to stojí 1500, když nepojedu na hrdiny hned tak, tak by to teoreticky šlo tak nějak vymyslet. No uvidíme. Takže honem. Výtečně. Získám income odsud, pak ještě odsud ze spoda. Teď si říkám, mám jít income z tohohle? No, je to veliká otázka.
ale... Ale jo, pojedeme inkam. Budu to střídat. Budova inkam, ano, ano. Ale... Teď se si zatrhne head. Sakra, jsem si jít pro lůžky. Ach jo. Zatrh jsem si head. Dneska ten head byl ještě kompletní, než mi soustruh říznul do toho nechtu. Tyjo, tady je na vliničce, možná bychom je mohli trošku posuchat. No, bylo by to dobrý, samozřejmě. Ale nakonec, a má furt jedičku a vylovoval co nejvíc jednotek. Tím pádem získáme trošku většího inkamu, což je ocena nás tlačí. No, to za není možný. No, dokonce do nás jdou. A docela nehezky. Já teď ani nemůžu upgradenout. Musel jsem tam poslat nějaký obránce. Doufám, že to chvíli vydržej. Tak, dobrý, už vyšly jednotky. On prošel z midu. Oh, tak to je hodně dobrý. Tady na dvojku ještě ani neupgradenul a docela se drží. No, uvidíme, ze spoda bych měl vylíst, tak by to mělo být OK. Tak, mohli bychom jet nějaký podporový upgrade na útok. Archer, Bladencer, Guardian Strider, Glaive Thrower. No. Pojedeme ten inkam. Druhej. Potom by to chtělo aspoň někoho, kdo by mohl být nebezpečný. Necromancer by nemusel být tak nebezpečný jako tady týpek z Naga. Takže moje přesvědčení, nebo moje, kam pojedu směr, bude zkusit rozsekat tu Nagu a upgradenovat tam za 15 let nahoru a zkusit ji vytlačit absolutně. Ona má zatím na jedničce, možná nebude stíhat ty upgrady. Vypadá to, že tady dole táhne špek na mě, že už taky upgradenul. Toto se dalo předpokládat. Špeky bychom měli přemasit. Oh, už jde na trojku. Tak tohle je nevídaný mid. Koukám, že na mid mě bude navštěvovat víc než je zdrávo. Med ztratil Baraxe, takže dobře, budu muset upgradeovat na Nagu. Med lívnul hru, doufám, že na mě začne posílat hrdiny. Já chci využít prostě těch katapultů. Já jsem teda ten bonus... Ne, co pro kolik je to pro passive skill? 20% evasion. A to není aura, ale... A ta disable aura je dobrá. Minus 10 armor. Má to plus 800 HP a plus 55% attack rate. To je prostě jednotka, která by to měla... A to se mi nelíbí, tahle. Tam, že tam ještě chvíli vydržej. Tak, výtečně, tak to máme na level 3, si že ho trošku překvapíme, to zase tady drží šmejt jeden. Tady dokonce taky upgradenul na level 3, to není dobrý. Mě to donutí zase upgradenout na level 3, on je absolutně bez upgradeů. Ale tohle to, co se na nás žene, to je hodně nepříjemný, já nevím, jestli si s tím vůbec dokážu poradit. Oh no, tohle na mě ne. Tohle bude hodně špatný. Oni mě rozrubou. Tohle nemůžu dát.
To mi oni mi zničejí mít normálně. Kdo by to byl předpokládal, že se tohle to stane? Já teda ne. To mi rozrube mít. Dámy a pánové, kdo by čekal, že tenhle týpek mě rozjebe? To snad není možný ani. Pojď vylez. To se není možný tohleto, to není možný. Mějte se a uvidíme se v dalším díle Survival Chaosu, protože tohle jsem opravdu nečekal. Opravdu jsem to nečekal, měl jsem to prcnout a ten mit. Nečekal jsem, že on projde skrz střed. To snad není ani možný, to jsem neviděl tohle.